Ahoj všichni, já vám ukážu video, jak mít hezkého avatara, ale free avatara. To se vám fakt bude hodit. Kdo nemá Robuxy. Počkat. Bude mi to chvíli asi blbnout. Jo. Tady si půjdete normálně customize. Já dostanu od tety Robuxy, 400 Robuxů. Dáte Purchas. Nebo Purchas. A dáte si tady toho badáčka. Fuj. Já ho právě, že ani nesnáším. Tady. Já vám to teda ukážu. Tady si vemte tady to. Tady dejte Classic Head. Dejte to normálně takhle. Možná znáte. Advance. Tortos. Můžete si dát jakoukoliv barvu. Já mám ráda třeba fialovou. Left arm. Right arm, co to dávám, aby to bylo co nejlepší. Ano. Teďka normálně, no, jako občas. To dělám takhle, to neřešte, co tam mám. Tam nahoře. A mě jde na left leg a na pravou. Tady si dejte tady ty nožky. No. Potom ještě musím obličej, na ten jsem docela zapomněl. Dejte si tohle, ale dejte si tady to. Takhle. To je docela zatím pěkný. Classic face. Normálně dejte, který máte jako rádi. Ale zase. To se mi vůbec jako nelíbí. Nechám tohle. A teď sem. Ne, tohle. A musíte. Nebo jako nemusíte, můžete si tam dát nějaký označek. Tady, počkat, už 3 minuty, aha. Dáte si tohle, anebo tady ty sluchátka, to jsou free, prosím vás, jo. Já vám potom ukážu, z jaký hry to je, tady ty sluchátka. No, jdete. Tamto, to možná znáte. Tak. Tak. Nejdete nahoru dolů. Normálně tak. To je tak. A tak. Koukejte. Nejde tam na té hlavě vidět toto. Ještě tak. A plý. To je docela dobrý, ne? Doufám. Můžete. Hele, koukejte. Tady to je free a tady to je za Robuxy. To je úplně stejný. Já to mám za free. Z té jedné hry, možná to máte taky.
napište do toho komentáře, že to je free. Čekáte, tomhle jednou nemám. Tak. Poslední tohle. Počkej. Dobře. Tady jděte na Animation. Tady nic neřešne, prosím vás. Prostě tady to free. Tady to jo. Jděte zase sám. Na kaloty teda. Ale to si musíte možná koupit, jestli chcete. Ale nemusíte. Ale kdybyste neměli vůbec Robuxy, tak si nic nedávejte. Takže. Charakter. Tady mám. To moje. To je fakt dobrý charakter, jo. Mně se docela líbí, takže si ho uložím. Fakt úžasný. Ukážu vám ještě jeden způsob. Nevím, co to znamená, to je jedno. Koukejte. Fakt nejlepší free věci. Ne, tady. Já vždycky musím na tady to koukat. Mně se tady ty jako různý věci líbí. No prostě tady zmáčkněte na tu lupu. To neřešte. Ty vole, pardon. Aha, takže free. Tady. Dejte si tam nějaký nápis. Nechci to za mě, jo. To tam nechci mít, to je jedno. Tady dáte charakter, jo. Jdete si. Ježiši. No. A to je, jak dopadl náš charakter. No je krásný. Ale nemusíte tady ten pohyb, ale já ho mám moc ráda, taky si ho dávám.
Tak čau.